nám prostě není přáno. Nám prostě není fakt přáno, prostě ten internet je tak hrozný, já nevím z jakého důvodu prostě. Nám prostě opravdu není přáno, ani ty zprávy si nemůžeme v klidu vychutnat. Ani ty zprávy si prostě v klidu neužijeme. Ani se vlastně nedozvíme, co nového je. A to je taková právě tak jako taková ta výborná situace pro každého člověka, když něco nefunguje, protože vlastně to je takový to ticho, kdy člověk neví co říct a člověk musí improvizovat. Internet kámoš, nebo chtěl bych říct, jakoby internet kámoš, že? To jako jo. Ale jako můj to je nepřítel. Zvlášť dneska. Je? Ty vole, já jsem piča. Když jsme Charlo zaplou kone, ty vole, no ještě jsme vyhořeli. Jsme mohli vidět oheň v přímý přenosu. Tady na Viska, Visk, Vorkina, Rakouská. Dobrý večer, dneska trošku netradičně začínáme v 8 hodin a začínáme první zprávama. Startují první dnešní večerní zprávy v 8 hodin, je středa, dobrý večer, je páteční večerní přehled dne, za to mám 3. září 2022 a svátek má Berta. Jdeme na to. Ty vole, to je zase Tak je 8 hodina, na řadě jsou první večerní zprávy úterního přehledu dne. Pojďme se podívat na to, co přinesl dnešní den.